Tak myslím si, že nejlepší světový golman je Ter Stegen z Barcelony. Komplexní golman, fantastický nohama, skvělý reflexy. Myslím si, že já osobně na ní nevidím jedinou slabinu. Myslím si, že nejlepší obránce asi současnosti je Van Dijk z Liverpoolu. Asi podobně jako u toho Ter Stegena, no, jakoby v podstatě nemá žádnou slabinu, je obrovský, skvělá hlava, skvělý nohy, rychlej. Nechtěl bych na něj hrát. Ten nejlepší záložník podle mýho je z Manchesteru City De Bruyne. Dokazuje to každý rok, má spoustu asistencí, spoustu gólů, i když ten loňský rok kvůli zranění toho tolik třeba neodehrál, tak si myslím, že to je, když nejlepší, tak určitě z top 5 nejlepších záložníků světa. Podle mého názoru jednoznačně nejlepší útočník světa je Messi. Každý rok to dokazuje, dává prostě strašný počty branek, já myslím, že dal 45 gólů za tu sezonu, což je neskutečný číslo, takže pro mě jasná volba.